spím se a pohoda. Jo, čau šéfko, jo, WhatsApp, kam to bude, a.k.a. Praha, kámo, vyber mi lístky. No, dejte mi třeba druhý vagón, normální třída, jo? No, všechno je plný. Klid, pojedete. OK, klidu. Máme tady jedno volné místo v plném kupe. No, tak to zvládnu. V pohodě. Co směješ? Jen tak. Proč se směješ, kurva? Jen tak si směju, jen tak. No. Už jsem si říkal, že se něco kurva děje, že něco se kurva stane, že to je kurva divný. Šel jsem do vlaku a najednou jsem si zjistil, že plné to kupečko bylo divných lidí. Fakt jako, ti lidi byli nějací divní, prostě fakt divní. Ty vole, co je? No, pohoda. Otvírám to kupečko a najednou tam přijde nějaká ženská. Dobrý den, vy se jdete sednout? Jo, šéfko, jdete sednout a jdu chillovat, protože jdu do Prahy, baby, to je New York, Jo. Kdyby něco, tak buďte v pohodě a kdyby byl nějaký problém, tak nás zavolejte a my je uklidníme, jo? A proč? Jako? Oni jsou jakoby neškodní ti lidi, jo, ale oni jsou jako mají občas takové ty záchvaty svoje. To, jo, dobře. Otevřu to kupe. A piči tam sami downi. Já proti downům nic nemám, já vím, že prostě někomu se nepoštěstí v životě a prostě takhle narodí s takovou chorobou. Ale piči, já si sednu a celé kupe downů. Takže teď se jako já dívám a všichni na mě. Pane bože, tady kurva stalo. To je jízda v piči. To je jízda v piči. Tak tam teď sedím a koukám a už se konečně rozjel vlak. V pohodě, takže 3 hodiny přede mnou, super. Wow, shit man. Ty vole, co teď, kurva, co teď? Pane bože, pomoc! Co se děje? Oni po vás měli? On se nám na mě zavřel, já jsem nám zavřel. Je, to je normální. A ta kráva zavřela, kurva, zase dveře a nechala mě tam. OK. Budu dělat, že nic. Tak jsme jeli půl hodina úplně ticho, jako by kdyby vypli, jako by tam nebyli celou dobu a seděli takhle. Juhu! Ty vole, ještě je tak, pohoda. Vole, já jsem si kupoval naštěstí na nádraží tyčinku, jak jsem si řekl, tak teď si ji konečně vychutnám. Úplně byli agresivní, jak jsem se do ní kousl a najednou ticho, jak kdybych měl vlastní lid a řekl jsem ticho, já mám sušenku. Vrčali na mě normálně vodopád, když mu beru misky z prdele. Pane bože, já ten obřu tady. Celou dobu jsem se tam těšil na jídelní vůz, nebo spíš na ten jídelní vozík, co tam říká oh je, jako bradavicí, Tady nějaké sušenky, A najednou přišla bába s tím, otevřela to a najednou všichni na ní. Naskle, dobře, já přijdu jinde. Takže kurva, já se nedost ani to jídlo. Tak teď sedíme a najednou zrovna do mého kupe přišel revizor a řekl Jo, ukažte lístky, WhatsApp, všichni, tady šéfe. Děláte kurva, vy se flirtujete, nechte toho! No a teď te otočil k těm downům a jenom ti downi. Do píči, on to asi nepoznal, že jsou downi. A do píči, on nepoznal, že jsou downi a je píči, oni ho zabijou. Prosím vás, lístky, ukažte mi je. Pane, já potřebuju jenom lístky, nic jinýho. Pane, neřvěte na mě! Teď tam sedím a jenom, pane bože, co já budu dělat? Pane, vystupte si. Down ho vzal a takhle s ním třískl o zeď. Pane bože, Down vymlátí celý vlak. Pane bože, Down sem, Down tam, on zabil revizora. Pane bože! Co se jí kurva děje, vy mi tady napadáte? To jsou Downi. Je, pane, buďte v pohodě, pane. Oni mi napadli, já zvolám policii. Pane bože, vás málem zabil Down, ty drž hubu, tebe málem zabil Down, kurva. Teď se tam jako urovnalo, dali mu lístky, on řekl, že už tady nepůjde, že už to je naposled, před náma byla poslední půl hodina. Takže teď tam tak jako sedím, mám se třeba už jenom počítám minuty, vole. Už počítám tam ty minuty a říkám, co se kurva může stát. Pane bože, co ti furt je, pane bože, co jsi mu to udělal? Jsem řekl, ať už přestane, tak on se na mě podíval a začal brečet. Normálně se rozbrečel, vůbec nechápu, co jsem udělal, co se ti stalo? A on jí nebyl prostě schopný říct, co se kurva stalo. Pane, co se tady stalo? On se rozbrečel z ničeho nic. A přísám, že všichni ti downi se na mě podívali a říkali jako kdyby jí řekli pohledem, že jsem to byl kurva já. Tak já už jsem šel čekat s tou taškou a teď jdu celým tím kupéčkem, celý tím vlakem a celý vlak byl plný downů. To už horší být nemůže. Bum, přistála Praha a teď jdu otvírat dveře. Piči, ty dveře nešly otevřít. No tak kurva, teď už tam bouchám, že už se chci dostat ven a nic. No a teď se podívám jenom takhle doleva. Všichni downi se rozběhli do těch dveří na mě. A normálně mě všichni skvěsali na mě. Pane bože, přestaňte, prosím. Tak oni se otevřeli dveře, bum. To už je nejhorší zážitek mého života. Kurva, je to celkem divné, na to vzpomenu, že vás šikanuju celou dobu downi. Ale pak se vrátím do metra a jedu za kámošem, tak si sednu do metra a najednou jenom vidíte valící se skupinku downů, kteří se mnou jeli zase 4 stanice. Takže já jsem se jí málem nezbavil. A celou dobu zvali na to metro a zase tam ti downi, kteří seděli se mnou na sedadlech. Celý jedný rovině, takže jsme byli jak downí rodina. Takže tohle byl můj celý zážitek s downama.